O co tady jde? Co to je? Radši to otočím. Ne, projeď skrz ně. Přece jim nepokazím ten zápas. Měl bys být daleko drsnější. Hele, nemám strach, že jsou černý, ale že jsou strašní. Proti nim jsme třasořitky. Nejsou hrozný. Dobré to. Kurva! Na to! Nejde to! Tak to jezdí. Odešla jim muzika. Kurva práce. To není dobrý. To není. A ne. To ne. Ne. K nám. Ty blbče jeden, proč to udělal? Já ho nesrazil schválně. Beru si zbraně, kámo. Co budem dělat? Tak co budem dělat? Pryč, dělej, honem! Hej, hošík! Kam běžíte? Chceme vám pomoct, kruci. Chci. Asi jim ruplo v bedně. Zavolejte Poldy. Jo, líbí se ti, Káre. Auto tu nechali v noci. Je registrované na rázu Sajeda. Od svědků máme jejich popis. Odpovídá Límu a Patelovi. Včera v noci jsme chtěli předvést Sajeda, ale opustil zemi. Vědí, že se blížíme, tak proto. Dobrá, já ještě zavolám. Tak fajn. To je náš svědek. Seberte mu tu bouchačku. Idiot zatočenej. Takže ty jsi viděl uprchlíky? Jo, jak už jsem řekl šerifovi. Jo. A říkáš nám pravdu. Proč bych vám asi lhal? No, proč asi? Uvidíme. Kam zas jde? Co se děje? Co kdybys mi řekl, jak to bylo? Není to grepová limča? No? Ser na to. Jak chceš? Počkat. Jste ignorant. Vážně? Jo. Je to ignorantský? To je rasistický. Hej, Johne, dej mu co proto. Nenech si to líbit. Je to skoro pryč. Nechceš mi něco říct? Nepřestanu, dokud nezaspíváš. Už jsem vám řekl, že utekli. To nebude nutné. Pan White nám říká pravdu. Jak si můžete být tak jistý? Ten muž nemá záznam. Je to zubař pro Krista. Tak dobře, Beecher. Jak chcete ty teroristy najít?